Jak dál s touto vládou, tak jsem nazval, vážený pane premiére, svou dnešní interpelaci. Vaší vládě dnes nedůvěřuje a je s ní nespokojen víc než 70% lidí. Svojí neúčastí při písemných a ústních interpelacích vláda jen dokazuje své pohrdání poslaneckou sněmovnou. Kromě jednoznačného pohrdání názory občanů činí vaše vláda uspěchaná a především nesprávná rozhodnutí, které ji buď zamítá ústavní soud, nebo vrátí pan prezident. Ať již bylo příčinou vládních krizí cokoliv, způsob jejich řešení je dost podivný. Neptám se, co uděláte pro svých pomyslných 5% nejbohatších, to je celkem zřejmé. Co ale vaše vláda udělala pro mladé rodiny s dětmi, vícečetné rodiny, důchodce, zdravotně postižené nebo sociálně slabší občany? Co zatím udělala? Snížila přídavky na děti, snížila rodičovský příspěvek, snížila porodné, snížila nemocenské dávky, snížila příspěvek na péči, snížila podporu při zaměstnávání postižených občanů a také snížila podporu stavebního spoření. Vážený pane premiére, vaše vláda je již vládou rozpočtové zodpovědnosti, již není vládou rozpočtové zodpovědnosti, ale vládou nezodpovědnosti vůči svým občanům. Občané mají za hlavní při demonstracích heslo zbavme se této vlády. Proto se ptám, je ještě vůbec možné změnit tak zoufalý obraz této vlády v očích naší veřejnosti? Děkuji.